strážníci kontrolují bytové domy. Ochrnutý kocour má originál vozíček a radost představila nové tance. Počátkem dubna železničáři zapojí provizorní ovládání místních vlakových přejezdů. Siloví trojbojaři mají za sebou úspěšnou sezónu a řidič způsobil havárii škodu za 250 000 korun. I to jsou témata nových zpráv z Bohumína. Vítejte. Výběrová řízení třeba na opravy balkónu vybraných městských domů nebo k opravám výtluků, letní stavební práce ve školách a hospodaření příspěvkových organizací. O těchto a dalších bodech jednali radní Bohumína v kanceláři starosty v pondělí 14. března. Zajímavosti z programu vybírá místostarosta Igor Bruzel. Radní Bohumína na svém 19. zasedání mimo jiné projednávali poměrně početný balík výběrových řízení. Výběrová řízení se týkala jednak oprava investic v rámci bytového fondu, oprava investic v rámci našich škol a samozřejmě i také dalších našich odborů. Samozřejmě je naším cílem výběrová řízení zorganizovat co nejrychleji na začátku roku, kdy přece jen ty ceny ještě jsou velmi zajímavé. Osvědčilo se nám to v minulosti a také první výsledky výběrových řízení, které jsou už známy v tomto kalendářním roce, nasvědčují, že pokud opravdu soutěžíme na začátku roku, ceny jsou velmi příznivé. Z těch největších akcí by šlo jmenovat určitě opravy bytového fondu, například dům na Slezské ulici, dále jsou to výstavba chodníku na ulici Na Pískách nebo pořízení dopravního automobilu pro naše hasiče a samozřejmě také další etapy výměny oken na našich školských zařízeních. Radní Bohumína se také rozhodli pro navýšení počtu asistentů prevence kriminality. Kolik jich aktuálně působí v Bohumíně a jaké bude to cílové číslo? Momentálně působí 6 asistentů prevence kriminality, kteří se starají o zejména takovou tu činnost, kdy se snaží komunikovat v těch postižených lokalitách a samozřejmě také pomáhat našim městským policistům. Rada města rozhodla o tom, že tento počet bude navýšen o další 2 pracovníky, kteří po dohodě s úřadem práce ale zřejmě nastoupí na své směny zejména v nočních hodinách. Mělo by se v této souvislosti jednat zejména o ostrahu našeho parku Petra Bezruče v centru města, ale také některých přilehlých lokalit, jako je hřiště na Masarykově základní škole, lokality přímo v centru města a také kolem nádraží a podobně. Také jste se na svém březnovém zasedání zabývali posílením propagace Bohumína a to za jeho hranicemi. Město Bohumín už dlouhodobě spolupracuje s některými poskytovateli prostorů v médiích. V minulosti se nám to velmi osvědčilo. Například je to znát zejména v oblasti licitací bytů, že se nám tady objevují lidé i ze širšího okolí a máme vysledováno, že reagují právě na tyto výzvy, například v rozhlase. Rozhodli jsme se, že v těchto akcích budeme pokračovat. Chceme také rozšířit možnost sledování televizního informačního kanálu i na jiných programech, takže připravujeme další novinky pro naše občany a věřím tomu, že taková ta znělka, která se objevuje v souvislosti s Bohumínem, takže vejde lidem do paměti a že velmi často i lidé v okolí už vnímají, že v Bohumíně se děje něco zajímavého a že Bohumín opravdu je městem, kde to žije. V Bohumíně se osvědčily pravidelné kontroly velkých bytových domů městskými strážníky. Do každého zavítají až 4x měsíčně. Praxe funguje přes 10 let a aktuálně se vyplácí například ve 2 věžácích v centru města, kam se uchylují opilí hosté místních hospod. Není týdne, kdyby je strážníci odtud nemuseli vykazovat. Věžáky číslo 1070 a 71 v centru Nového Bohumína. Do těchto i dalších více jak 30 městských bytových domů strážníci docházejí. Kontroly vznikly před mnoha lety, v době, kdy nefungovala centra pro lidi bez přístřeší a ti hledali úkryt třeba právě ve sklepích. Všimáme si buď zrovna otevřený sklepů, nebo můžou být nějaké poškozené zámky u různých dveří, a nebo nějaký možná třeba bezdomovec na nějakém patře. Směna jede si třeba výtahem do 12. patra a pak chodí jakoby vchod od vchodu do různých jednotlivých pater a směrem dolů až ke sklepu. Mělo to určitě jenom pozitivní výsledky, protože jednak jsme z domu vykazovali lidi, kteří tam neměli co dělat a přespávali buď ve sklepí nebo někde na schodišti. A i jsme narazili někdy samozřejmě v některých případech na nějaké lidi, kteří měli jiné zájmy v těchto domech, nejenom tam přespat, ale eventuálně něco odcizit.
V těchto věžácích muži zákona v posledních týdnech zasahují poměrně často. Na potíže zadělávají opilí štamgasti, kteří si schody a společné prostory pletou složnicí a toaletou. Trošku tam vznikl problém s tím, jak byla zrušena hevna, vznikla vlastně vestavace na hlavní třídě, tak někdy v noci se tam někteří opilci snaží někde zašít v těch domech, takže tam často zasahujeme teďkom v podstatě během ledna a prosince jsme tam asi 10krát vykazovali někoho. Někdy je to na oznámení domovnice nebo jiných občanů, někdy na ty osoby narazíme sami. Městské paneláky a bytové domy jsou po rekonstrukcích zpravidla vybaveny u vstupu elektronickým zabezpečením. Nicméně dostat se dovnitř není zase tak složité. Když někdo zazvoní a řekne vám, že jako, že ať ho pustím, že zapomněl klíče, no tak nevíte, kdo je dole, že tak ho pustíte. Městská policie kontroluje bytové domy po dohodě s radničním majetkovým odborem a často na přání domovníků. Klíče od vchodů jsou na služebně. Objevují se i kuriózní případy. K nim patří ten z věžáku ve Štefánikově ulici. Paní domovnice nám volala, že přespává na vlastně ve výtahové šachtě nějaký pán. Otevřel nám i tu mříž. Šli jsme se tam podívat, opravdu se tam osoba nacházela, tak jsme vykázovali ven. Jak jsme zamykali tu mříž, tak jsme se pana zeptali, jak se vůbec za tu mříž dostal. Když nemá klíče, tak nám ukázal, že opravdu se přestali takhle hubenou mříž, že se dostal. Prolezl tam zpátky, ani jsme tomu nemohli věřit, že bez klíčů se tam dostane člověk, ale stačila jenom taková mezera, aby prošla hlava a byl tam. Domovníci patří mezi ty, kteří mají největší zájem na tom, abychom ty domy procházeli, takže domovníci si i kontrolují to, zda strážníci procházejí či neprocházejí domy. V některých, myslím, dvou až třech domech zavedli i nějaké sešity, kam se strážníci musí zapsat, že daný dům v noci prošli. Strážníci se do velkých bytových domů vracejí pravidelně. Směny je mají rozdělené do 4 rajonů. Kontroly probíhají zhruba jednou za 8 dnů, zpravidla v nočních hodinách. Bohumín má nejlepší internetové stránky v kraji. V kategorii měst získal první místo v regionálním kole soutěže elektronických služeb Zlatý erb a postupuje do celostátního finále. Web města týdně eviduje až 20 000 návštěv. Stejně dobře si vede v 18. ročníku ankety služba Otevřená data. Touto cestou radnice zveřejňuje na internetu například veřejné zakázky, úřední desku, kalendář akcí a populární databázy firem s kontakty. Právě za publikování otevřených dat náleží Bohumínu i zvláštní cena. Finále ankety proběhne počátkem dubna. Škodu za skoro 250 000 korun způsobil řidič, který v sobotu hodinu po pravém poledni havaroval v hraniční ulici na pomezí Bohumína a Rychvaldu. Při projíždění křižovatky na rozcestí a odbočování jel příliš rychle a dostal se mimo komunikaci. Osobní auto skončilo v příkopu otočené na bok. Během kolize vozidlo narazilo do plotu, do stromu a poškodilo hlavní uzávěr plynu. Orientační zkouška prokázala, že muž před jízdou pil alkohol. Hodnota se přiblížila ke 2 promile. Řidič skončil na záchytce a přišel o doklady. Škoda na autě je 120 000 korun, na plotě a dalším majetku dalších 120 000. Lidové písničky zejména z Těšínského Slezska zněly v městském kole postupové folklorní soutěže zpěváček. Porota hodnotila 34 vystoupení. Zpěváci se představili bez doprovodu i s hudebním doprovodem. Každý nabídl 2 skladby. Na první místa dosáhli v jednotlivých kategoriích Adela Heinrichová ze školy ČSA, Anna Gecková ze Skřečoně, Veronika Kachlová z gymnázia, David Barteček ze školy ve Skřečoni a duo Tereza Bydlinská s Michaelou Skupěňovou z Masarykovy základní školy. Vítězové postupují do regionálního kola přehlídky. Uskuteční se v dubnu v Karviné. Bohumínskou část pořádal Dům dětí. Moravskoslezská florbalová liga juniorů zavítala do Bohumína.
Kluci z místního prvního SCB 98 se představili v modrých dresech. Na těchto záběrech sledujeme odpolední utkání s B družstvem Bystroň Group Ostrava. Hosté v něm měli navrch a to se projevilo na výsledku. Bohumín podlehl 2-6. Lépe si domácí vedli v dopoledním utkání se Spartakem Bílovec. Momentálně druhý tým tabulky potrápili a nevzdali se snadno. Za porážku 4-6 si ale body nepřipsali a tak dál čekají na konci tabulky na výhru. Příští zápasy junioři sehrají 3. dubna. Do 2 až 3 týdnů by měla být ve městě opět plně funkční světelná zařízení na vlakových přejezdech. 10. února je vyřadil z provozu požár ústředního stavidla, který ochromil celý železniční uzel Bohumín. Drážní experti pracují na provizorním řešení. Spolu s ním jsou aktuální i další věci, třeba úklid a pořádek ve stanici. Požárem poničené ústřední stavidlo bylo srdcem stanice, ovládalo veškerý provoz. Teď vedle něj vzniká pomyslný bypass. Kilometry nově položených kabelů se zbíhají do provizorního kontejnerového dispečinku. Ten provoz nebude jako spuštěn úplně plně, budou obsluhovány asi 2/3 vyhybek, ale pro osobní dopravu to znamená, že by měla být v podstatě zprovozněna plně. Měly by být obsluhované vyhybky, návěsidla i přejezdy pro tu osobní dopravu. A očekáváme to zprovoznění v průběhu měsíce dubna. Škody po požáru sahají k 250 milionům korun. Původní ústřední stavidlo se povede oživit asi až koncem roku. Už měsíc Bohumínem vlaky projíždějí podle výlukového jízdního řádu. Bohumínský železniční uzel funguje zatím velice, velice provizorně. Výhybky se přetáčejí ručně, takže velmi omezeně. Celá dálková doprava buď na Slovensku jezdí odklonem přes Havířov, nebo se ukončuje v Ostravě na Hlavním. V podstatě brněnské rychlíky stojí pouze v Ostravě nebo končí v Ostravě a cestující přepravujeme do Bohumína, do konečné stanice autobusy. Provoz na nádraží je teď v důsledku požáru mnohem menší a tak zbývá více prostoru pro všední záležitosti, třeba k otázce úklidu. Například tuhle chodbu k výtahu i pro vozíčkáře se lidé pletou s toaletou. Zápach a nepořádek se zde pravidelně opakují. Máme najaté 2 firmy, které se spolu podílí na tom úklidu s tím, že teda ta četnost je stanovená zhruba na jednou týdně nějaký ten velký povšechní úklid, to znamená mokrý, nějaká ta dezinfekce a každý den uklízí obě firmy celou nádražní budovu. Čas souvisí s tím, že tady mají střechu nad hlavou v určitých denních hodinách i někteří bezdomovci a to se na léto samozřejmě spraví a čas způsobují určitě i zákazníci Českých drah a my jsme nabídli pomoc i prostřednictvím posílení veřejně prospěšných pracovníků, abychom ten úklid tady zlepšili. Městské čety už dnes uklízejí na nádraží takzvanou čekárnu pro lidi bez domova. I tady je co zlepšovat. Obecně je intenzita úklidu nádraží odvislá od financí. Mimořádné úklidy dráha řeší operativně. Cestující a návštěvníci mnohdy nemají zábrany. V podstatě rozlité kávy, rozházené kelímky, potom samozřejmě takový ten hrozný nešvar dnešní mládeže, kdy v podstatě po požití jakéhokoliv potraviny vyhazují odpadky bezostyšně mimo odpadkový koš. Samozřejmě veškeré pedlahve a různé kelímky a tak dále. Od 1. dubna se zvýší v železniční stanici dohled nad veřejným pořádkem. Ochranná služba zde bude působit 24 hodin denně. Handicapovaný kocour z Bohumína má vlastní vozíček. Dost možná jde o první svého druhu v republice. Pro částečně ochrnuté zvíře ho vyrobil zručný modelář. Pomoc nabídly i místní šičky. Ty zhotovují speciální kalhoty. Asi ročního Matýska dobrovolníci našli v lednu v kanálu a ukázalo se, že má nevratně poškozenou páteř. Ochrnuté zadní nohy, poškozené nervy, problémy s vyměšováním. Kocour statečně bojuje se svým údělem i díky speciálnímu vozíčku. K sestrojení stačilo několik drátů, 2 kolečka a hlavně nápad. Trošku jsme měli strach, jak bude reagovat Matýsek na ten vozíček. No Matýs tento okamžitě pojal za svoje, začal nám tu pobíhat všechno a když jsme mu chtěli popruhy upravit, protože byl trošku nízko v tom vozíčku, tak se spíš jako rozčiloval, že mu ho bereme.
I když je z poloviny ochrnutý, snažil se pohybovat, jenže třením o zem si spálil srst až na kůži. Teď vydrží s vozíčkem běhat i 2 hodiny. Originální pomůcku sestrojil letecký modelář, jehož paní pomáhá v útulku s úklidem. Nic podobného nikdy předtím nestavěl. Přijel se na něho podívat, že by to pojal formou podvozku letadla. Je to vlastně na míru. Není to tak, jak ty ofiko, že tam se to dá upravit, výška, šířka a podobně. Tady ten je přímo na míru. Bez zkušeností z modlářství bych nevěděl, jak na to. V podstatě se jedná o napodobení podvozku pro model letadla. Nad návrhem jsem přemýšlel několik večerů. Samotná výroba trvala asi 4 hodiny. S výsledkem jsem spokojený. Vozíček ještě mírně vylepším. Toto jsou uchytky vlastně na pacičky, aby je netahal po zemi a nespálil si je, tak jak si tehdy spálil ten zadeček, když jsme ještě neměli ty kalhotky. A popruhy vlastně nesou to tělíčko. Ty se upravují na suchý zip. Kocoura, kdo si původně spolu s jeho bráškou choval zavřené v kleci. K poškození páteře došlo za nejasných okolností. Následky jsou doživotní. Kocour se neobejde bez pleny. S fixací pomáhají speciální kalhoty. Pomoc nabídly tvůrčí ženy, které šijí místní kroje. Takže jsme se sešli, vzali jsme si tady látky a popřemýšleli, jak to uděláme a došli jsme k závěru, že ano, kalhotky budou trošku vylepšené, takže se ušil prototyp. Jaký materiál používáte? No musí to být, měla by to být samozřejmě bavlna, ať to je přírodnější a musí to být lesklé, čili takový bavlněný satén. Hladké. Díky klouzavému materiálu sebou Matýsek nebude tahat jako dosud například pelíšek. Šičky odhadují, že zhotoví možná až 7 kusů speciálních kocouřích kalhot. No a v případě, že to bude v pohodě, že to vyjde, tak potom už se pustíme do velkovýroby, aby Matýsek měl nějakou kolekci. Bude mít fialkovou, šedivou, prostě bude to kocourek super. Je to kocourek, který má obrovskou touhu žít. Takže jsme se mu snažili ten život zpříjemnit, i když bude krátký a asi je takových lidí víc. Kočky s takovým handicapem se kvůli nemoci ledvin dožívají zpravidla 3 až 4 let. Matýska má útulek v nabídce k adopci a pomohly by i speciální pleny zakoupené a věnované dárci. Bohumín chce vylepšit vozový park dobrovolných hasičů s pomocí dotací. Až 450 tisíc by město mohlo získat na zakoupení dopravního auta pro jednotku v Šunychlu. Upraví k tomu letošní rozpočet s navýšením o 500 000. Další až 2 miliony korun může příští rok činit dotace na repasy starší hasičské cisterny. Bohumín ji získá bezúplatným převodem z ODER. Na provoz 5 jednotek dobrovolných hasičů město letos pošle 1,5 milionu korun a na nákup nového zásahového auta pro hasiče ve Starém Bohumíně další 1 400 000. Pachatele přepadení benzínové čerpací stanice v Dolní Lutyni se dál skrývá. Přestože kriminalisté prověřili řadu stop, k dopadení nevedli. Neznámý muž, maskovaný šátkem přes obličej, 2. března odpoledne ohrožoval obsluhu benzínky krátkou střelnou zbraní. Vynutil si vydání 8000 korun a z místa odešel. Jakékoliv informace, které by pomohly k dopadení pachatele, přijme policejní linka 158. Sportovní hala hostila pánskou fotbalovou výzdu. 6 družstev mužů se přihlásilo do velikonočního fotbalového turnaje Bosporu pro veřejnost. Několikahodinový maraton nabídl vyrovnané výkony. Platilo to o všech 15 zápasech, které byly k vidění. Na individuální ceny dosáhli Tomáš Karas jako nejlepší střelec, Jaroslav Beňo vyhodnocený nejlepším brankářem a Josef Skokan jako nejlepší hráč turnaje. V pořadí družstev obsadil tým Bonatransu 3. místo, 2. skončil celek FC Incognito a 1. místo vybojovalo družstvo s názvem Vybraná smetánka. Mladí vzpěrači klubu Bonatrans Bohumín reprezentovali jako jediní zástupci Česko na Grand Prix mládeže v Košicích. Na Slovensku jim medaile unikla o pouhou 1/10 bodu. V konkurenci 10 týmů 4 zemí bohumínští obsadili 4. místo. Na bednu se dostala Aneta Žaganová, v juniorech byla bronzová. V trhu dala 42 a v nadhozu 53 kg.
Mladší žáci David Teplíček a Sebastian Stuchlík obsadili 4. a 5. příčku. Juniorka Pavla Jaderničková, kterou v září čeká start v Turecku, skončila 4. A ještě dorostenci Ondřej Tchuř 5. místo, Jakub Barteček 8. a Tomáš Salamon 9. příčka. Taneční soubor Radost a Impuls vstoupil do nové sezóny v pořadí už 34. Přináší nové nápady, choreografie i talenty. 126 dětí a dospělých uvedlo premiéry na velkém galakoncertu. Skupina patří k tuzemské špičce. Je nositelem republikových, evropských i světových titulů. Do hry o další kovy bohumínští vstoupí už za pár týdnů. Letošní koncert dostal podtitul Taková nenormální rodinka se zmíněným ne v závorce. Byl pestrý jako život v každé rodině. Soubor nabídl sóla, dua a hlavně malé a velké formace, a to v disciplínách show, jazz a moderna. Naše parketa show dance, takže děti mají letos takový veselý strašidelný hrát a junioři mají letos téma na vážno, duši za slávu, takže je to takové trošičku k zamyšlení. Diváci mohou přemýšlet o tom, jako za co by třeba oni prodali svoji duši, nebo jestli to už někdy neudělali, nebo co je třeba v životě oželet, co k čemu víc říct, takže je to, mělo by to být takové k zamyšlení. Členové přicházejí do souboru z pravidla jako malé děti. To je případ také Ivy Skupníkové a Veroniky Mojikové. V Česku patří k nejlepším. Iva je mistryní světa v duu. Obě tanečnice vstoupily do síně slávy souboru. Baví mě tady, že jsme všichni taková velká rodina a prostě máme se všichni rádi a je to prostě o tom. Co se děje v zákulisí? My tam nevidíme, ale bude tam asi pořádný šrumec. No, je tam velký chaos, všichni lítají řvou a prostě normální koncert. Tanec je řeč těla, takže to, co nemůžete vlastně říct, tak můžete zatancovat. Je to prostě něco, co každého si myslím, že baví. Skoro každý den máme tréninky, takže je to docela těžké, no. Choreografiích se podílelo 8 autorů a kolektivů v čele s Lenkou Krčovou. Osud míchá kartami. Pár dnů před koncertem si přední člen souboru Tomáš Opic zlomil ruku. Narychlo zaskočil bývalý člen a dnes tatínek. Jeho dcera v souboru také tančí. Myslím, že to bylo 27 nebo 29 let zhruba, co jsem tancoval naposledy. A pocity smíšené. Netušil jsem, jestli to dám, ale myslím si, že se to celkem povedlo. Celkem. Na trénování teda moc času nebylo. Každopádně, jestli mi Lenka zavolala v úterý, takže ve středu jsme měli asi hodinku na to, aby jsme to zkusili, no a tady je výsledek. No. Neskutečně důležité jsou kostýmy, což je opravdu těžká věc a naše takové dvě dvorní švadleny, paní Jarka Popeňažníková a paní Milada Pavelková, prostě jsou ženské k nezaplacení a já se jim hluboce klaním, protože to s nimi dělám den co den, ty kostýmy. Letos to ušili teda za 2 měsíce, obě dvě ušili 300 kostýmů, takže opravdu úctyhodný výkon. No a pak samozřejmě spousta rodičů, že si myslím, že v letošním roce to rodiče začalo hodně bavit a že vznikají zase takové týmy rodičů, které to bude možná bavit víc než jejich děti. Náročné týdny mají za sebou siloví trojbojaři TJ Victorie. Jarní sezóna vrcholí. Klub startoval na řadě soutěží, včetně mistrovství republiky a starého kontinentu. Až do Pobaltí, do Estonska, jela 18-letá Kateřina Skudříková. Na evropském šampionátu v klasickém trojboji dorostenek a juniorů vytvořila hned 3 nové národní rekordy.
1600 kilometrů. Tak dlouhou cestu za sportem ještě v životě nejela. V Estonsku soutěžila ve své kategorii s dalšími 7 ženami. Kateřina Skudříková byla mezi nimi nejmladší. Juniorkou je první sezónu. Bench, dřeb a pozved. Ve všech zapsala nové české rekordy. Přesně před rokem jsem měla výkon 70 dřep, 50 bench press a asi 100 kilometrů tak. A na mistrovství Evropy jsem se zlepšila na dřep 110, bench press 67,5 a pozved 135. Jsem si splnila třídu mistrovskou, takže jsem se automaticky kvalifikovala na příští rok mistrovství republiky. Připravena byla skvěle. Jeli jsme vlastně na české rekordy, umístění nás tak celkem nezajímalo. No a co jsme si přece vzali, to splnilo. I když měli soupeřky mnoho výhod, Kateřina nakonec porazila dvě zkušenější a obsadila 6. místo. Aby mohla v Estonsku s podporou města a sponzorů startovat, musela splnit náročné limity. Kondici si ověřila v lednu na mistrovství republiky, kde vybojovala stříbro. Od 6 let jsem plavala. Asi 10 let, ale protože výsledky už nebyly takové, jaké jsem si představovala, tak jsem se rozlížela po nějakém jiném sportu a dostala jsem se k silovému trojboji přes svého otce. U sportu mě drží tady ta parta. A já myslím, že se vůbec celkově zlepšuje nejenom po stránce fyzické nebo silové, ale taky lidské. Cílevědomá, šikovná, někde neposlouchá, ale jinak super holka. Starobohumínský oddíl před 9 lety opustil extraligu. Díky loňským výsledkům se do ní letos na podzim vrací. Na jaře absolvoval skoro všechna tuzemská mistrovství. Jak v Ravce, tak v dresech, jak v mástrech, juniorech, tak i v opnech. No prostě tato sezona se nám povedla na jedničku. Tak největší úspěchu za oddíl dosáhla Dorota Dzíková, první místo mistrovství České republiky RAF. Pavlína Bazalová, první místo republika RAF juniorek a já první místo republika mužů Open v dresech. V sobotu 2. dubna klub pořádá v tělocvičně na Viktorce 15. ročník bohumínského benchpressu pro širokou veřejnost. Podrobnosti najdete na Facebooku oddílu. Nejen do farního kostela Narození Panny Marie zavítají účastníci putování za historií města. Vycházka starým Bohumínem startuje už tuto neděli 20. března ve 14 hodin na tamním náměstí. Zve knihovna a sdružení Hraniční meandry Odry. Výživa a stravování těhotných maminek. Jak v těhotenství dopřát miminku, co potřebuje a současně příliš nepřibrat. Odpoví přednáška v Centru mladé rodiny Bobeš v úterý 22. března od 17 hodin a 15 minut. Václav Jelínek, David Škach a Aleš Lehký, Lunetik je zpátky. Populární skupina 90. let zaspívá v Sokolovně v Záblatí. Akci nazvanou Zpátky do školy pořádá Sdružení Mládež v sobotu 26. března. Večer v retro stylu 90. začíná ve 20 hodin. Hrnčíř Floriánek ukáže, že láska je mnohem silnější než všechna kouzla a zlí duchové. Pohádku pro děti ve věku od 8 let uvede v kině K3 divadlo Harlekín Karviná. V neděli 27. března od 10 hodin. Theo Kabut, rodák z Bohumína, žijící ve Frankfurtu nad Mohanem, představí v salonu Mariška své obrazy. Výstavu můžete vidět v galerii na náměstí od 29. března. Vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin a v době konání kulturních akcí. Ode mě z Bohumína je to pro dnešek všechno. Nové zprávy nabídneme opět za týden, a to ve stejný čas a na stejném místě. Na viděnou.